Zde si můžeme povšimnout bedli vysoké. Ta je obrovská, divím se, že dokáže vyrůst do takových rozměrů. Ta je opravdu obrovská. A tady se dívám na další exemplář na suchohřiba. Nádherný úlovek, toho tady nemůžeme nechat, rozhodně ho berem do košíku a vyrážíme dál, zatím paráda. A tady jsme našli dalšího krásného suchohřiba, taky nádherný, úžasný, ten rozhodně půjde taky do košíka a bude z něj dobrá smaženice. A tady máme další houbičku, krásná, takhle nám divně vyrostla. Co naděláme, zkusíme ji opatrně vyndat. Akorát bohužel se omlouvám, špatně mi to někdy zaostřuje kamera. Dneska samý obři, to je neskutečný, to je prostě nádhera. Trošku se mi ulomil a opatrně ho vytáhneme, no půjde to. Očistíme a dáme do košíku. Tak dneska to byla naprostá paráda, moc se nám dařilo, myslím si, že to opravdu dneska stálo za to, pravá houbařina. No a to už je dneska všechno z dnešního videa. Doufám, že se vám video líbilo.
Kdo by měl zájem, může zde zanechat odběr mého kanálu, budu moc rád. No a těším se s vámi opět při dalším houbařském videu z lesa. Ahoj.